Takže ahoj milí diváci, já vás vítám u dalšího dílu Outlast. Tuhle hru jsem nehrál už delší dobu. Počkej, co vyzkouším, mám nastavení. A to je někde možná. Titulky jsou, jo, to jsem hledal. Jsem měl takový dojem, že... Jo. Takže máme titulka, je to luxusní, takže paráda. OK. Kam to vede tady, koukneme se? Ty bláho lidi, jak já jsem to nehrál nějaký 3-4 dny, nebo jak dlouho, tak normálně se bojím. Já jsem podle těch stopíc. Potřebuji nějaký kód nebo něco. Viděl mě? Zdar. Co to má? Počkej, nepojď po mě, žena. Promiň. Nikomu nic neřeknu, neboj. Píská mi v uších. Oh. Ne. Pomoz mi. On mě zabije. Přeskoč to, dělej. Utíkej. Neviděl. Nech mě. A on to otevřel. Teď mě neviděl. Ha, utekl jsem mu, milí diváci, jsem dobrý, co? Já jsem to asi nedopověděl, chtěl jsem prostě říct, že jsem nehrál už dlouho. A začínám se zase bát. Ale od posledního dílu jsem se fakt těšil. Slyším, jak chodí. Já se kouknu nějaký poznámky, to ne. Dokumenty, co tady píšeme. Protože mi hodně píšete, abych si četl, co mi píšou a tak dále a tak dále. Tak já se teďka přečtu. Jestli tady něco je důležitýho. OK, střih. Teďka jsem to... No. Jako já nevím. OK, já myslím, že to je nic důležitého, jako extra není, co bych potřeboval. A spíš něco mám dělat. To je něco, co potřebuji.
Priznanje. Ovo. Su kamere? Ne. Jsem se zavřel dovnitř. Já jsem ho jako neslyšel vůbec. Ty vado, tak já už vzpomínám, co mám dělat, mám prostě do těch dveří. Počkám, až se vleze. Už je tady. On tady vleze, proč mi jít a půjde pryč? On vydá skřínky. Když se otevře tu, tak se naseru. Už jde. Se bojím jít. Tam chodí a šmejdí. Ty bouchá. To se není pravda, tak šmejd. Ty bláho. Fám, že neotevře tady jsou skřínku. Jinak to bude blbý. Zase tu druhou. To je prostě natvičená hra, no, to je nic těžkého není. Máš hrát hry, jo? OK. On mě viděl, že jo? Dělej! Jsem dobrý. Jdeme dál. Ukládáme, paráda. Security tam nemůžu. On mi tam, jo. But now we indulge. Yes. His tongue and his lip. Yours. Mine. To je velice napínavý teďka, co? A už jsme opošli někam. A jsem rád, že dávám ty titulky, to je fakt lepší. Aspoň vy s toho máte taky více. Kam šli? Kam nejdu. To taky nepůjde, že jo? Nejde. Takže musím sem. Co?
pravosuđe. Mutri hlavu. Baterka? Ne, vizitka. Terabla vizitka. Čipová karta. Jdeme zpátky. To bude asi sem, že jo? Jak jinak? Sprchy, jo? Ale já bych potřeboval spíš baterku nějakou. OK, máme novou. Nový úkol. Jak přes sprchy? Kde jdeme? Ow! Ow, ow, ow. Paráda. Co je vypařil? Nahoru. Jsem dobrý. Co tady? Je tady něco důležitého? Teď se zavřu. Já potřebuji baterky hlavně, že jo? Tady je nějaký tlačítko. Ow. A to zmáčknu. Co to je? Co ti je? Ow. Nahoru, jo? Tak vyskoč! Dělej! Jdeme dál. Tady nevyleze, že ne? Já nechci jít dolů. Aha. Tak tam nemám nic. Počkej, já žiju. OK. Třeba jsem správně, kamera, vezmi si ji. Jsi trochu těl, no. Teď nikdo živý nebude. Dost prch, jo. Mám strach. Já jsem dole, musím se za nahoru. On mě nevidí, žena. Ow. Ty mi úplně zamrazilo. Dělej. Aha, super, no.
to není dobrý. Nekoukej na mě. On jde za mnou. Tak. Já nevím, co mám dělat, ježiši. Jak sprch se mám dostat, že jo? Dokumenty. Tady to nepíšou, poznámky. Ne. Prostě do těch sprch se musím dostat. Já nevím kudy, kámo. To je byl někde ten východ, ne? Baterka. Tady je nějaká chodba. Tam jsem přišel, že jo. Nabíj si to. Erko. To je všechno zamčený. Tak kam mám jít? Taky, tak já jsem šel špatně. Že jsem. Tady. Ne, já jsem na druhou stranu totiž. Sám. To kam mám jít? Ty bláho. Tady jsem si prošel. Tady to je zamčený. No, a jinam se nedostanu. Jaj, tak zase bloudíme, no. Tam to nejde. Tady jedině prostě musím jít. Tady to někam vede? Ne. Tak já nevím. Tady je nějaká místnost. Tak ne. Určitě semka musím jít, jo. To jsem dobře. Jde to otevřít? Nejde, takže musíme jít sem. Jsem bez podceny, ty blá. Tady nějaký baterky pozbíráme možná. Ty jsi všichni tak ukecaní. Já jsem ztracený, ty bláho. Nevím, kam mám jít. Lidi, poraďte mi, kam mám jít. Já bych musím to ukončit, už mi dochází baterka, no, super. Takže jo, bohužel, tady končíme. Já to uložím. A doufám, že se tady někde objevíme, no, takže... Bloudíme a já se s vámi loučím. A ahoj, těším se na další díl. A snad budu vědět, kam mám jít, takže ahoj.